Dobrý den, zdravím vás u našeho podcastu Jaké chceš Česko. Máme tady vzácného hosta, pro mě neuvěřitelného, protože jsem poslouchal vaše přednášky asi 3 roky zpátky, když jsem byl v Hongkongu a poslouchal jsem to z toho TEDxu 2017 a říkal jsem, to je tak oblazující, jak někdo může přijít v uvozovkách s něčím tak dokonalým a zároveň pro mě přirozeným. Máme tu paní doktorku Nováčkovou, která celý život prochází vlastně vzdělávacím procesem nebo učí lidi, jak by mohl být jiný pohled na vzdělávání. Tohle je úžasná kniha, Respektovat a být respektovat. Nejenom moje, jsme 4 spoluautoři. 4 spoluautoři, ale to budete o tom vy potom povídat. A moc děkujeme, že jste dorazila. Máme spoustu možností, o čem se bavit. A já ani nevím, já začnu asi tím, čím tady začínám občas. A to je, když je to podcast Jaké chceš Česko, jestli bychom třeba nemohli začít tím, jaké vy byste chtěla Česko. Já bych tak chtěla, aby tady byli lidi s vysokou sebeúctou. Aby opravdu z těch poslušných, podřizujících se lidí, který je tady jako poměrně dost, netroufám si odhadnout kolik procent, ale je jich tady opravdu hodně, kdyby namísto toho tady byli opravdu lidi s vysokou sebeúctou, což je něco jiného než sebevědomí. Jo. Sebevědomí to se odvíjí vlastně od výkonu. Jo, od vztahu jako k jiným lidem. Můžete být sebevědomí, protože máte dobré výsledky ve sportu, v práci, v umění. Že jo. Můžete být sebevědomí, protože máte krásnou manželku třeba, úžasné dětičky. Jo. Ale vidíte, jak je to všechno navázané na to vnější. Když to sebeúcta, to je vážit si sám sebe. Jo. A vědět, že jsem v podstatě dobrý člověk. Čili ono se to váže hodně k hodnotám, k morálním hodnotám. Jo, že prostě vím o sobě, že pokud možno nelžu, nekradu. Pokud možno. Že umím podat pomocnou ruku, že držím slovo. Jo, prostě takové opravdu ty základní věci, které hodně ovlivňují soužití v té společnosti. A mít vysokou sebeúctu znamená, že mi to zabrání dělat nedobré věci. Jo, abych prostě neklesla ve svých vlastních očích, tak prostě ta sebeúcta mi v tom jako brání. Jo, nechci se na sebe podívat s hnusem do zrcadla, že jo, no. Takže je to taková jako obrovská prevence, bych řekla, v té společnosti. No ale ono to samozřejmě začíná úplně v dětství. Podle toho, jak se vlastně dospělí k tomu dítěti chovají, jo, tak samozřejmě podle toho ono si váží samo sebe. Jo. Když ty dospělí mu dávají víceméně najevo, že nic není, za nic nestojí, nic neumí, jo, tak samozřejmě ta sebeúcta je docela jako křehká nebo se opravdu vyvine dost špatně. Jo. Naštěstí to není úplně tak jako definitivní, že když je to v dětství špatné, že by se to nemohlo trochu polepšit, teda jako v dospělosti, ale hodně záleží potom na tom, s kým se v dospělosti setkáte, na koho máte štěstí ve svém okolí. To party, že jo, jestli tam jsou nebo nejsou, jestli se chytíte blbý party nebo něco. Můžu? A ono je to strašně jako zajímavý, protože vím, že jste někde říkala o tom, že vlastně jak ta negativní zkušenost, ta autorita, která vás vlastně, nebo to není negativní, ta autorita vás může manipulovat, jak pozitivně, tak negativně. Vy jste říkala, že ta sebeúcta vychází z toho dětství, když je křehká. A to je většinou jako bráno negativně. Ale i někdy to pozitivní, to pochvala, je taky vlastně dlouhodobě může tu sebeúctu vlastně
Nenapomáhá. Jo, lidé si myslí, že prostě jako pochvala je něco úžasného a většině naprosto uniká, že jsou to mocenské nástroje. Jo? Jestliže s té autoritou ve smyslu moci, protože existuje samozřejmě ještě autorita ve smyslu vlivu. Jo? Prostě člověk, taková morální integrita, že jo, prostě ze zkušenosti, tak a to děti berou, jo, autoritu dospělého, jestliže je postavená na tomto. To je na té sebeúctě, oni to vycítí, tu neviditelnost. Ano, v podstatě je to ta neviditelnost. Jo. Vlastně dá se říct, že prostě dospělý člověk s vysokou sebeúctou je opravdu dobrou autoritou, kterou ty děti následujou a je jim ku prospěchu. Kdežto potom je teda autorita ve smyslu moci. Jo? Ať je to dané nějakým postavením, že jo, v rámci společnosti, anebo je to teda dáno nějakou, bych řekla, výhodou tady věkovou, anebo teda jako fyzickou převahou, nebo sociální převahou. Jo, prostě jako máte jako navrch nad tím druhým a to, že nad tím druhým máte navrch, tak to vlastně zneužíváte jako pro své cíle. Přičemž ty cíle nemusí být vůbec teda jako špatné. Jo? Prostě většina mocensky se chovajících rodičů a učitelů jako má ty cíle úžasné. Vychovat to dítě co nejlépe. Jo? No a právě když ten člověk se chová mocensky, tak má nejzákladnější dva nástroje, teda to pozitivní, negativní, buď je to teda křik, tresty, že jo, výhrušky a tak dále, ponižování, veřejné srovnávání s druhými a tak dále, to jsou všechno ty negativní mocenské nástroje. No a potom teda máte ty pozitivní v uvozovkách mocenské nástroje, že jo, a to je takzvaná laskavá manipulace a právě ty pochvaly. Jo. Pochvala zase, abychom si rozuměli, že jo, protože pro spoustu lidí pochvala není nic špatného. Že jo. Nebo podstata pochvaly je, že hodnotíte toho druhého člověka pozitivně, že vlastně se vyjadřujete o něm. Jako, jo, ty jsi takový šikovný, hodný, zodpovědný. Jsou to v podstatě nálepky. Jo, když se to tak vezme. Ale potom je ještě teda jako ocenění, což je taky teda jako pozitivní zpráva tomu druhému a ta se vždycky váže k tomu, co ten člověk udělal nebo jak se zachoval. Jo? To, co si teď udělal, jo, bylo fakt správně. Jo? To, co si udělal, mi pomohlo. Jo? Vlastně, a neříkám, že jste hodný. Není tam ta zabarvenost. Teď cítím, že tam není to zabarvení. Není tam to hodnocení. Jo? Já mluvím jako o tom, co se stalo. Jo? To, co si udělal, určitě udělá radost lidem. Jo? Ale pochvala je taková, no ty jsi fakt úžasný, že jsi tohle udělal. Jo? Tohle je ten základní rozdíl. A víte, pochvaly, to je v podstatě strašná zátěž. Jo, to je břemeno. No jasně. Jo, protože když vás chválí... Tak chcete víc a víc? Chcete víc a víc a chcete jako o to nepřijít. Jo? To znamená, a tady už vám prostě se narýsovala cesta, za co vás pochválili, takže když se budete chovat takto, jo, tak vás pochválí znova. A nehledáte jiné cesty, protože ty jsou rizikové. Třeba by vás nepochválili příště, kdybyste to udělala podle svého. Jo? Takže v tom jsou ty pochvaly ohromně teda jako rizikové, že vlastně člověk, zejména to dítě, de facto přestává být samo sebou. Jako když ho označkujete tou pochvalou, jaké je zodpovědné, jo, tak ono by si sice chtělo poslechnout své potřeby a v té chvíli prostě jako si udělat něco po svém, ale pak by přišlo o tu pochvalu. Jo. Takže to je opravdu zákeřné takhle formování toho dítěte, mladého člověka přes ty pochvaly. Je to mocenský nástroj, mocenský. Jo.
Mocný a mocenský. Mocný a mocenský. Mocný a mocenský. Přesně tak. No. Víte co, když nad tím takhle to vnímám, tak já mám pocit, že občas nejsem schopný definovat, asi na základě té výchovy a toho, co jsem prožil, co chci a co potřebuji. Protože tam je veliký taky rozdíl. Jo? Vy jste říkala, že to dítě a následně i ten dospělý, protože už je potom dospělým dítětem, neví vlastně, jestli to, co chce, jestli to vlastně potřebuje. Tak je tam zajímavý, že vlastně třeba v tom vzdělávání řešili jste tam ten rozdíl? Tak ta škola, kterou tady máme, to znamená Tereziánská škola, 250 let stará. Už to chvilku trvá. Ano, to už na nějakou chvilku trvá. Tím, že neustále vlastně řeší za to dítě, co má dělat, kdy má dělat, jak to má dělat, tak mu vlastně krade čas na to, aby to dítě spoznalo samo sebe. Jo? Jako nedávno někdo trefně říkal, že vlastně ve škole kolikrát dítě z 90% řeší nebo dělá to, co mu nejde, a jenom teda jako z 10% to, co mu jde. Jo? A vemte si, že vás prostě pořád někdo nutí dělat to, co vám nedává smysl, že jo? Co vlastně nechcete, z nějakého důvodu se v tom necítíte dobře, ale musíte to dělat. A když vám to takhle ukradne ten čas, tak kdy máte čas poznávat opravdu, co vás baví, co chcete, jak to chcete, jo? Toto například je pro mě jeden z velkých argumentů pro svobodné vzdělávání. Jo? Že ty děti tam mají čas poznat sami sebe, kdo jsou, co jsou. A že to svobodné vzdělávání se současně vlastně odvíjí v skupině jako vrstevníků, ale teda jako nejenom vrstevníků, ale teda jako mix věkový, že jo. Tak ty děti se tam učí spoustu sociálních dovedností a právě jako v kontaktu s těmi menšími, s těmi staršími, s vrstevníky vlastně poznávají, jak reagují, jo. Jak, co já vím, jako mi je, když prostě se mi někdo snaží šéfovat, nebo naopak prostě, když na mě někdo visí. Jo. Nejrůznější situace se tam vlastně objevují, když to škola je takhle sociálně strašně sterilní. Je vlastně plochá. Strašně plochá. Tam těch situací, kde by opravdu se ty děti skutečně sociálně rozvíjely, je strašně málo. Teďko se samozřejmě do nekonečna opakuje, jak těm dětem teda jako chybí ty kamarádi, což samozřejmě ano. Jo? Ale pořád je to prostě jenom, co jsou takové jako pouhé drobečky toho, co by opravdu mohlo v té skupině sociální, jako dětské být. Jo. Jako možná bych měla teda jako osvětlit, co myslím pod tím svobodným vzděláváním. To budu rád, a ještě předtím, než to řeknete, mě teď úplně přišel věm. Já vlastně neustále jsem konfrontován jako businessman, jako podnikatel, že úspěch, to ještě úspěch, že jo, materiálno je ten základ. A vlastně, když vy jste to teď o tom hovořila, bavili jsme se o té plochém sociálním dopadu, a my vlastně celou dobu v té škole jdeme jenom za tím jako poznáním, ale materiálním, ve smyslu co nejvíce látky se naučit. Potom se není čemu divit, že chceme co nejvíc peněz na účtě, co nejvíc pozlátek. Ano. Jo? Jako ta orientace na výkon. Jo? Nejdřív to jsou teda ty jedničky, že jo? Posléze to budou, dejme tomu teda jako ty peníze, nebo prostě nějaký jako my chceme jedničky, že jo? Jo, tak to opravdu zárodek toho je skutečně v té škole. Já možná se někomu budu zdát až příliš kritická jako v té škole, ale k té škole, k tomu vzdělávání, jak je tady nastaveno, ale čím víc
o tom přemýšlím, že o čím víc o tom vím, tak si dávám dohromady právě to vzdělávání a to, jaká ta společnost je. Jo, no. Takže není se co divit, že tady lidé nejsou schopni odolat populistům. Jo? Že nejsou v podstatě schopni rozeznat fake news, že jo, od skutečných informací. Jo, protože vemte si, to je od první třídy. Paní učitelka má vždycky pravdu. Jo? Ona mi přesně řekne, co mám umět, ona mi řekne, co si mám myslet. Že jo? Takže kritické myšlení 0 bodů. Jo, prostě. A hlavně, jak se postupně skutečně vytváří ta závislost na autoritách. Jo, protože učitel je mocenská autorita. Jo. Jako jestliže ta mocenská pozice se současně snoubí, dejme tomu skutečně u toho učitele, učitelky, jako s vnitřní hodnotou nebo prostě opravdu jako zralou osobností, jo? Tak ti učitelé si nikdy nestěžují na to, že by ty děti byly zvlčilé a že se s nima nedá teda vidět. To zase vycítí, tu neviditelnost. Jo, jako, a rádi následují prostě takového člověka. Jo. Já si myslím, že každý z nás si přece jenom pamatuje nějakou takovou paní učitelku nebo pana učitele, ale jako kdybychom šli, tak to je 1, 2 lidi. Ano. Jo. Víc ne z těch desítek, které teda vlastně potkáváte jako své učitele. Že jo. No. Víte co? Ještě jedna konspirační teorie, když jste vlastně mluvila o těch jedničkách, zase jo, takový věm. Řeknete, já jsem třeba nebyl jedničkář, nebo byl jsem jedničkář, když jsem chtěl, jak jsem prošel těch mnoho základních škol. A vím, že teď jsem slyšel nedávno, jedničkáři se nikam nedostali většinou. Ale vlastně nepaušalizuju, ale mnoho lidí to říkalo. A my trojkaři a tak, my jdeme za tím úspěchem. Není to třeba taky možný tím, že ti, kteří nebyli úspěšní na té základní škole, jako na úrovni i toho systému, tak teď mají tu potřebu jako dokázat, že jsou jako ti dobří a jdou za tím úspěchem daleko víc. Protože ty jedničkáři, ať jsou jakýkoliv, tak vlastně mám pocit, že se nějak tak spokojili a třeba jsou i v průměru, zase paušalizuju, ale jako jsou tak jako vnitřně vyklidněnější. Takhle řekla bych, že ono by se nám to rozdělilo na několik jako podskupinek. Jo? Že jsou, dejme tomu, jako jedničkáři, kteří snad ani jinak nemůžou, prostě jako jim Pán Bůh nadělil. Ty jsou jiní. No. Ale potom jsou takový spíš vydřený jedničkáři a to je vlastně... To jsou osobnosti už jako děti podřídivé. Vlastně oni dosáhnou teda toho úspěchu tím, že opravdu dělají to, co se po nich chce. Jo? Takže nemají tam vlastně jakoby touhu to dělat po svém, jo? Ale jako jsou 100% úspěšní v plnění přání druhých. A jim zase to funguje a už to znají ten návod a pokračuje. Ano. Nedávno jsem na jedné přednášce slyšela, že v Číně, kde mají velice náročné jako něco jako maturity, že jo, prostě, že ty studenti tam prostě stávají v 5:30 ráno a přijdou v 10 večera, potom začnou dělat teda domácí úkoly a tak dále, šílenost sama o sobě, že jo. Ale udělali výzkum, kde si vzali, já nevím za jaký dlouhý časový úsek, 1000 nejúspěšnějších v této maturitě a vlastně zkoumali, čím přispěli společnosti. 0 bodů. Jo? Nenašli tam jako jediného, který by opravdu jako nějak výrazně něčím přispěl, jo? Prostě něco vynalezl, něco založil, nebo prostě někom jako to posunul, nebo tak něco. Jo? Takže opravdu bych to dávala do souvislosti právě tím, že ty nejúspěšnější jsou vlastně úplně k obrazu těch, který je zkouší, učí, že tam vlastně jako potlačí úplně
všechno svého a proto jsou tak jako úžasní teda ty jedničkáři, protože plní přání těch druhých, ale ne svých. Jako. My jsme trošku odbočili od těch přání a chtění, že jo. Takže myslím si, že opravdu naslouchat svým potřebám, jo, nemůžete v situaci nebo v prostředí, kde po vás pořád někdo jiný něco chce, jo, a vy to plníte. Jo. Takže potom vlastně nemůžete být sám sebou. Jo? Prostě tam se opravdu nemůže vykrystalizovat nějaký zájem, nějaká jedinečnost. Že jo? No. Když to naopak vlastně jako to svobodné vzdělávání, kde skutečně ty děti nejsou nuceny nějakými osnovami, jako co se mají učit, kdy se mají učit, jak se to mají učit, s kým se to mají učit, to je opravdu necháno na nich samotných. Že jo? Tak samozřejmě ty děti potom mají šanci poznat, co je baví, co potřebují. Jo? A opravdu si to nemíchat jenom s tím nějakým přáním, jako já bych teďko chtěla, já nevím, Barbie nebo co. Jo? Jako, to jsou jako... Často ty přání jsou často jako zástupné věci za skutečné potřeby. Že jo? No. Ale to zase vlastně v tom svobodném vzdělávání, o kterém budu rád, když to ještě rozšíříte, tak tam ale ještě daleko větší potřeba teda na mentora, který opravdu bude schopný těm dětem být příkladem. Ano. To je to nejdůležitější. Vlastně, ne? Takhle. Takovým jako prototypem svobodné školy, jako vnitřně řízeného vzdělávání jsou 2 školy. Summerhill, to je škola, která má letos z té výročí založení, kde vlastně je tam nabídka i těch školních předmětů, ale není povinnost do té školy chodit. Je to internátní škola, což je teda jako trošku jiná záležitost, že jo? Ale začínalo to víceméně jako škola, kam hodně rodiče dávali děti jako poslední naděje, prostě děti, které selhávaly ve škole. Jo? Takové ty malé grázlíky v uvozovkách, jo, které opravdu... nepřizpůsobivé právě tomu systému. Jo, no. A to, čím každé to dítě jako prošlo, bylo, že si skutečně vychutnalo to, že nic nemusí. Někde půl roku, někdy rok, někdy 2 roky. Jo, jako reakce na to, když pořád něco muselo. Jo? A potom teprve začalo, a co to tam je, a o čem tam jako se vyučuje, nebo o čem tam mluví. Jo? Takže samozřejmě tyto školy, jak Summerhill, tak Sudbury Valley School, o které ještě budu mluvit, sledujou své absolventy. Jo? Nejrůznější povolání. Jo, opravdu od, co já vím, jako švadleny, že jo, přes špičkové advokáty a profesory a já nevím co. Prostě na co každý má teda jako předpoklady, ale jsou jako šťastní v tom, co dělají. Jo, protože jako to vychází z toho, jestliže vím, kdo jsem, co jsem, jo, tak prostě budu dělat to, co mi konvenuje, a ne to, co po mně někdo bude chtít. No a druhý prototyp teda toho svobodného vzdělávání. A to můžu vás jenom skočit do řeči, ale samozřejmě někdo by hned řekl, že švadlena to nedotáhla daleko, že jo? Přičemž... Jak to, že ne? Vím, ale samozřejmě, kdyby jako jste řekla švadlena versus právník nebo doktor, tak samozřejmě ten první pohled, musíš být doktorem, musíš být právníkem, švadlena. Přičemž vlastně my doopravdy si vůbec neuvědomujeme, jak jakékoliv řemeslo, jak cokoliv, švadlena může tamhle šít pro sultána nebo pro šejka, a i kdyby ne, tak pořád to naplnění toho, že to chce dělat, je daleko důležitější. No, a to jsme ztratili, že jo? Ano. Jako dělat něco rád, s potěšením, jo, a s hrdostí na to, co jsem udělala. Ať jsou to krásné šaty, úžasný klobouk, že jo, nebo ať je to teda jako vyhraný soudní spor, že jo, jako tohle jde nějak
Je to upozaděné, bohužel. No. Jako, a bere to lidem radost. Bere jim to vlastně potom vůbec ten spokojený život. No. Existuje teorie sebeurčení, kterou vypracovali američtí psychologové Edward Deci a Richard Ryan. A je to vlastně teorie, která zkoumá motivaci, jo? Vnitřní a vnější motivaci. Vnitřní motivace je to, co opravdu chcete dělat jako sám od sebe. Buď vás to baví, anebo vám to dává smysl. Jo? Dokonce i činnost, která vás sice moc nebaví, ale vidíte v ní velký smysl, je vnitřní motivace. Jo? A taky vlastně jako ta vnitřní motivace nasedá na ty naše potřeby. Jo? Jako uspokojuje naše potřeby. Jo? A potom je vnější motivace, kde vlastně děláte něco, co byste jinak nedělali. Jo? Nedává vám to smysl, nebaví vás to, nic to pro vás neznamená, ale děláte to, buď abyste se vyhnul trestu, jo, nějakým sankcím, jo, a ten trest může být třeba jako odmítnutí někoho, že jo, prostě, že nedělám to, co on chce, že jo, tak mi dává najevo distanc a tak, i to je vlastně jako trest, jo, a nebo to dělám pro pochvalu nebo pro nějakou odměnu. Jo. Od kdy do kdy a co za to, jak říká ano, Very. Jistě, jo. Ale co je podstatné, je, že vlastně a dokdy to takhle děláme. Dokdy trvá ohrožení, nebo dokdy trvá nějaký příslib, nějaké odměny. Že jo? No. Jako velice jsou krásné výzkumy od 70. let minulého století. Začal teprve výzkum, co dělá odměna. Jo? Zase bych řekla, že většina lidí netuší. Jo? Když odměňuje děti, co tím vlastně páchá. Vysloveně řeknu páchá. Ano, jo? Takže když vám někdo za něco slíbí odměnu, tak tím jakoby skrytě říká, že ta činnost nemá sama o sobě valnou cenu. Kdyby měla nějakou hodnotu, kdyby to bylo něco cenného, tak byste to přece dělal sám od sebe a nepotřeboval být uplácen odměnou. Jo? A i když dokonce děláte něco, co původně nějakou hodnotu pro vás mělo, tak když vás za to začnou takhle jako odměňovat, že jo, uplácet, tak hodnota té činnosti klesá. Jo? To byly úžasné experimenty, říkám, v těch 70. letech, třeba skládání puzzles, puclíku, jak se tady říká, že jo, jo? Činnost báječná, že jo, prostě většina lidí to má ráda. A teďko byla jedna skupina, která se teda jako přihlásila do toho experimentu, kde jako řekli, ať to skládají, jak nejlépe umí, že jo. A druhá, jako, že když to složí, tak za to dostanou odměnu. A potom udělali přestávku a vlastně v té přestávce ty experimentální osoby buď si mohly odpočívat, číst, anebo by mohli pokračovat jako v té činnosti. Jo. Ti, kteří za to měli slíbenou odměnu, ne. Ty nepokračovali, ty dělali něco jiného v té přestávce. Kdežto ty, kteří tu odměnu neměli slíbenou, tak ty v tom pokračovali i v přestávce. Jo? Jo, opravdu odměna snižuje hodnotu odměňované činnosti. No a teďko si to jako převeďte na známky ve škole, což je typická odměna, jedničky to jsou odměna de facto, že jo. Takže co nám to vlastně říká o tom učení? Milé děti, učení není nic moc, nikdo by se sám od sebe nechtěl učit. My to chápeme, ale z nějakého důvodu potřebujeme, abyste se učili, tak vás musíme odměňovat. A prakticky ta vnitřní motivace k učení se ztrácí v první třídě během 6 týdnů. Mě to vždycky jako
Opravdu. To je strašný. Jo. To je strašný. Mě to vždycky fascinuje. To je fascinující. Až děsí, jo, jak rychle to jde. Jo. Jo, protože opravdu ty děti, které šly nadšené do té první třídy, že se něco naučí, hlavně jako číst, jo, to je jako bych řekla. Chtějí, že jo, ty děti chtějí, samozřejmě. Protože rodiče to umí a oni chtějí taky. Vždyť to je jako základní potřeba lidská. Dozvídat se, učit se, jo, to prostě od narození se neustále učíme, no. Takže, proto mám pivku na tu školu děsnou. To se nedivím, ale to vlastně, když říkáte 6 týdnů, ono je to logický, protože když se dělal takový ten výzkum dozorci a bachaři nebo něco takového, tak prej tam snad po týdnu začali, to byl snad vysokoškolští studenti, že jo, a oni začali věřit tomu, že jsou doopravdy ten bachař, a ne toho dozorce vlastně, a ten vězeň, že jo. A už, Jako já bych se docela ráda jako s tím Filipem Zimbardem, s tím psychologem, on ještě teda žije, kdybych se s ním mohla setkat, tak bychom se na to téma ráda bych se pobavila, protože moje teorie je, on sice tvrdí, že tam vlastně dělal psychologické testy, že tam nebyla žádná jako patologie v účastnících toho experimentu. Ale já myslím, a patologie myslíte v jakém slova? Smyslu slova? Jako třeba jako neurotické osobnosti, nebo nějaké úzkostné osobnosti, nebo zvýšená agresivita. Jo, prostě v tomto smyslu. On tvrdil, že opravdu žádné takové věci tam osobnosti u těch experimentálních osob, což byli vlastně studenti, že jo, nebyli. Ale já si myslím, že kdyby tam šel potom, v jakém prostředí vyrůstali a do jaké míry bylo to prostředí mocenské. Jo? Takže tam by se asi opravdu ukázalo, že ti lidé, kteří byli na tom jako nejhůř, teda v zneužívání té moci, která v tom experimentu jim teda byla daná, že jo, takže pocházeli jako z hodně autoritativní výchovy. To je moje domněnka nebo hypotéza, že jo, prostě a to nikdo tam nezkoumal a vlastně vždyť se to samozřejmě učíme nápodobou především. Jo? Jestliže opravdu je teda jako ta výchova autoritativní, neptej se, dělej, co říkám, nebo teda dostaneš zaracha, nebo prostě budeš nějak potrestán. Takže a kromě toho tam musí být odposlouchaná taky ta mocenská komunikace. Jo? Příkazy, pokyny. Jo? Jako spousta lidí si myslí, že není nic jako špatného na tom neustále tomu dítěti říkat v rozkazovacím způsobu udělej, nedělej. Že jo? Jo? Ale jakmile říkáte teda jako udělej, nedělej, že jo, tak nedáváte volbu. A kde nedáváte volbu, tak nemůžete žádat zodpovědnost. Jo? Takže já si myslím, že opravdu, kdyby se pojal ten vzorek studentů z tohohle hlediska, z míry autoritativnosti jejich výchovy, takže by to bylo docela srozumitelné, proč se ty lidi tak chovali. Ono na neštěstí, ale myslím si, že ta míra této výchovy je většinová. Když to vezmete na... Asi pořád většinová, ačkoliv v těch posledních 30 letech se to kyvadlo vychyluje jako do protipólu. Jo. Lidé, kteří opravdu tu autoritativní výchovu zažili na vlastní kůži a teďko vlastně jako konečně
jakási svoboda, že jo, ve společnosti a ta svoboda začala být ceněna jako opravdu jako hodnota, tak myslím si, že část těch lidí, která si pamatovala na ty negativní emoce spojené teda s tou autoritativní výchovou, si řekla, že tohle jako nebude na svých dětech praktikovat. No takový ten opozit, jak říkáte. No. A teďko vlastně se to přechýlí do druhého extrému a ti lidé najednou přestanou těm dětem dávat hranice vůbec. Jo? A výchova, která je jako bez hranic, jo? Vše dovolující výchova, ona je stejně ohrožující jako ta autoritativní. Těžko říct, jako která. Na to nikdo jako, neví, jo? Víte, protože dítě, které může absolutně všechno, tak to nepřispívá vůbec jako k jeho sebeúctě. Jo, ono to může dokonce svým způsobem brát, jako že o něj nemají zájem. Jo? Jako kdyby o mě měli zájem, kdybych jim za to stála, že jo? Tak mi dejme tomu jako řeknou, že tohle nemůžu. No proto někdy i třeba přemírou zlobí, že jo? Oni vlastně chtějí i tu pozornost. Že? Ano, to taky, že jo. No. A je to skutečně... Je to přetěžující, jo? Rozumově i emocionálně. Jako to dítě samozřejmě nemá dostatek informací o tom světě, to se teprve učí, teprve získává. Že jo? Jo? A když vlastně ty děti jsou ponechány naprosto jako sami sobě, jo? V tom, co teda jako se má, nemá, co je akceptováno, co už není akceptováno, že jo? Tak se v tom ztrácí. Jo? To jsou naprosto nešťastné děti. Takže ano, protože vlastně ty lidé, kteří už nechtěli působit autoritativně na ty své děti, protože měli ty negativní vzpomínky z vlastní výchovy, tak to prostě přešvihli jako do té všedovolující výchovy. Jo. No a to, co vlastně není dobrý. Ani jeden. No. Takže vlastně ta naše kniha, nebo ten náš koncept, že respektovat a být respektován, tak vlastně my říkáme, že vlastně je respektující výchova a nerespektující. A do té nerespektující vlastně zahrnujeme oboje, i autoritativní, i všedovolující výchovu. Je nerespektující potřeby toho dítěte. Jo? Nebere vůbec v úvahu jeho mentální zralost, jo? Prostě zatěžuje ho, nechává to všechno na něj. Jo? Takže a to dítě, když se vlastně neučí vnímat druhé a jeho potřeby, tak samozřejmě potom naráží. Jo? Jako ty děti nejsou oblíbené, jo? Protože samozřejmě ubližují druhým, aniž by teda jako chtěli. Nemají dovednosti, nemají sociální cítění. Jo? Kdežto ta respektující výchova, jo? To je... Možná, že bych měla jako říct, jak vůbec jako respekt definujeme. Jo? Respekt, samozřejmě respekt znamená taky úctu. Jo? Ale respekt v tom našem pojetí, na čem stavíme teda ten náš koncept, jo? To je ohled. Ohled na individualitu, na tu odlišnost. Že jo? Ohled na potřeby toho druhého a ohled na důstojnost. Malé děti od samého začátku mají v sobě důstojnost. Dospělí ji pošlapávají velice často. Jo? Tím, že jsou fyzicky zdatnější, komunikačně zdatnější, že jo, tak ty děti převálcují ansvaj. Jo. Jako, kolikrát jsem slyšela, že vlastně třeba rodiče opravdu nepoužívají tělesné tresty, protože byli dostatečně citliví na to, když úplně malému dítěti dali pohlavek nebo na zadek, jak se to dítě na ně podívalo. A když tohle zachytíte, jo, jak jste vlastně jako, to dítě to nemusí ani bolet, jo, ale
stáhnul jste na něj ruku. Čili to znamená, narušil opravdu jako tu integritu, že jo, udělejte to důstojnému člověku, že jo. Tu důstojnost, že jo. No. Takže tyhle 3 věci, že jo, odlišnost, potřeby a důstojnost. Takže na tom je vlastně jako založen ten náš koncept, že vlastně jako to dítě je vnímáno opravdu jako rovnocenná lidská bytost, jo. To, že mám víc zkušeností, že jsem silnější, já nevím co, zdatnější v mnoha ohledech, jo, nedělá ze mě nadřazenou bytost lidskou. Jo. V tomhle jsme si opravdu jako rovni v tom základním lidství. A respektující přístup znamená současně jako odpovědnost toho dospělého, že tam, kde opravdu to dítě ještě na to nemá, tak samozřejmě jako přebírám tu zodpovědnost, dávám ty hranice, informuju to dítě o tom, že tohle není jako možné, že takhle nelze se chovat k druhému člověku. Jo. Tak jako když máte, dejme tomu, mentálně postiženého dospělého, jo, takže člověk, který má dostatečně silnou svoji vlastní sebeúctu, tak se samozřejmě i k tomuto člověku chová s respektem. Jo, chápe jeho odlišnost, že jo, budete přizpůsobovat jako obsah sdělení, komunikace, že jo, nebudete ho zahlcovat jako nějakými odbornými termíny, o kterých samozřejmě víte, že nebude jako tomu rozumět. Když se setkáte se slepým člověkem, zase berete ohled na tu odlišnost. Takže vlastně i v té výchově ta odlišnost je v tom, že to dítě je na nějakém stupni zralosti, vývoje a já to prostě jako respektuju, přizpůsobuju se tomu, že jo, aniž bych teda dávala jako najevo svoji převahu a prostě jako ani bych to zneužívala, že jo, prostě jako v tom mocenském přístupu. Takže na to ale potřebujete mít samozřejmě i komunikační výbavu, takže já bych řekla, že si ceníme teda na tom našem konceptu, že tam má oboje, že tam má jako tato východiska teoretická, že jo, my tam hovoříme o mozku, jo, že prostě mozek je zařízen tak, že když se bojíme, tak samozřejmě se nemůžeme učit. Jo? A nejenom teda jako ve škole, ale nemůžeme se učit ani sociálně, že jo. Že když se neuspokojují potřeby, tak samozřejmě, že to vede k špatnému chování. Jo? Taky to další východisko je vlastně ta motivace. Jo? Rozpoznat, co je teda ta vnitřní, co je vnější a opravdu maximálně podporovat tu vnitřní motivaci toho dítěte. Že jo? Takže to jsou ta teoretická východiska, takové ty, říkáme tomu pilíře, že jo, na kterým to teda jako stojí. No a potom jsou tam ty nástroje, jo? Protože bez těch nástrojů můžete mít sice dobré úmysly, ale většinou to asi pokazíte, takže hodně tam mluvíme o emocích, jak vlastně respektovat emoce druhého, prostě brát je vážně. I u toho malého dítěte, jo? I když z našeho hlediska je to naprostá prkotina, proč to se dítě rozpláče, nebo proč je nešťastné, že jo, tak to bereme vážně a jako dáváme mu najevo, že teda jako to, co cítí, je v pořádku. Jo? A víte, když opravdu dáváte tomu druhému najevo, že akceptujete ty jeho emoce, že jo, ty jeho pocity, tak ten druhý z nás najde v sobě zdroje, jak se s těmi emocemi vypořádat. Jo? A to platí jako i u dětí a tak jako u dospělých. Takže empatická reakce, opravdu umět ji dobře, používat ji. Jo? A to je dost těžký někdy. No to víte, že jo. Dobře použít. No, to je dobře použít, jo, ale ona je to reakce, to znamená, vy reagujete na
ty projevené emoce. Jo. Takže co já vím, když se dítě uhodí, ale celkem je v klidu, tak nebudete jako, ty jsi se uhodil, tobě to bolí. Ne, jako teprve, přiměřeně, teprve, když to dítě opravdu jako ukáže, že teda cítí bolest, nebo že se leklo, nebo co, tak na to můžu reagovat a přijmout ty pocity, že jo. No, pak jsou opravdu ty komunikační dovednosti, popisný jazyk, jo, nehodnotící, popisný jazyk, jo. Jak správně dávat informace namísto pokynu třeba, dávat na výběr, jo. Přibírat to dítě vždycky k řešení. Jo. Tak co s tím uděláme, co navrhuješ, co teďko s tím, že jo. Nikoliv teda vymýšlet ta nejlepší řešení této situace, ale prostě přibírat to dítě k tomu. Tak se rodí zodpovědnost. Jo. Teprve, když můžu vlastně být spolutvůrcem něčeho, tak za to můžu vzít teda zodpovědnost. Jo. To jsem se chtěl právě ptát na tu zodpovědnost, takže teď jste mi vzala slova z úst. No a vlastně, víte, kdybyste si přečetl rámcový vzdělávací program, což jsou vlastně takové, většina lidí by tomu řekla osnovy, jo, ale je to teda jako vlastně, co to vzdělávání, jak je zamýšleno. Kdybyste hned na začátku četl ty úžasné cíle, jo, které tam jako jsou popsány, jak se tam hýří slovy jako zodpovědnost, že jo, a celoživotní učení a já nevím co, jo, ale když vyjdete z toho základního, to znamená, že když nemáte vůbec žádný vliv na to, co se učíte, jak se učíte, kdy se to učíte, jo, prostě tak, jak po vás někdo může chtít zodpovědnost. Naprosto jako iluzorní, jo? Totální nepochopení bych řekla, jo? Jako co po těch dětech chceme, může to být 100krát napsáno, ale prostě tím systémem, který tady je, to je systém nebo model vnějšně řízeného učení. Jo? To dítě do toho fakt nemá co mluvit. Nemá na to absolutně žádný vliv. Ono akorát může s větší nebo menší úspěšností plnit to, co po něm chtějí. A potom je ten druhý model toho svobodného vzdělávání nebo vnitřně řízeného vzdělávání, kdy vlastně o tom, co se bude učit, kdy se to bude učit, jo, s kým a tak, rozhoduje to dítě samotné. To znamená, tady je to nelegální. Jo, prostě jako, i když máme, bych řekla, velkou volnost, jo, pro ředitele škol, pro školy, ale prostě oni se pořád drží teda jako toho starého, že jo, těch osnov a tak dále. Je málo škol, které opravdu to nějak pojmou v tom, co jim všechno teda jako ta legislativa umožňuje, ale pořád ta legislativa neumožňuje nehodnotit. Jo? Dítě je hodnoceno od první třídy. Jo? Dobře známky, nebo teda jako to slovní hodnocení, ale pořád je to hodnocení, jak dítě vyhovělo tomu, co je dáno zvnějšku. Jo. Kdežto teda to svobodné vzdělávání, to vnitřně řízené vzdělávání, tam žádné osnovy nejsou. To, co já bych opravdu si představovala, co bych teda ráda, aby to bylo to lepší Česko, je, aby se umožnilo legislativně pro ty rodiče, pro ty děti, které to takto chtějí, jo, aby opravdu mohli se vzdělávat mimo osnovy, mimo teda to povinné penzum jako obsahové toho učiva, aby se opravdu mohli učit mimo to hodnocení toho dítěte, jak to zvládlo nebo nezvládlo. Jo. Zmiňovala jsem tu Sudbury Valley School, že jo. Takže oni tam taky produkují různé knihy, články, které popisují, co se tam vlastně děje. Třeba u nás je povinnost, že děti se učí číst jako v první třídě. Jo? V tom svobodném vzdělávání se to dítě naučí číst
kdy je ono na to zralé. A to může být třeba až v 5. třídě. Ano, jo. Většinou to nebývá až tak, jako většinou, tak to 9., 10. rok, jo. Ale to jsou spíš výjimky. Opravdu to je respekt k tomu, jak vám zraje mozek. Jo? Prostě jako naučit se číst je vývojově velice nová dovednost. Jo? Tak to ještě nedávno nebylo. No, jo? Takže ten mozek opravdu na to není až tak jako připravený. Jo? Tak jsou prostě děti, které opravdu jsou připravené na to čtení, dejme tomu v tom 9., 10. roku, ale jsou děti, které čtou v 5. Jo? A oni tam říkají v té Sudbury School, že většinou ty děti, že se z nich stanou docela vášniví čtenáři, z těchto pozdních čtenářů. Jo? A kromě toho vlastně je tam ta primární vnitřní motivace, protože v té škole je samozřejmě pořád někde něco napsáno, nějaké upozornění, helice, co já vím, ve 3 hodiny budu povídat o tom, kdo chcete, přijďte. Jo? Takže než pořád někoho otravovat, přečti mi, co je tady, jo? No, tak se naučím číst. Naučí se to sami. No a to je zase to, že tam jdou tím příkladem a dávají tam taky podněty k tomu, aby ty děti zase měly tu potřebu, že jo, se jo, prostě naučit. Tam bych řekla, že opravdu ty dospělí jsou tam samozřejmě důležitý, jo, protože děti, oni potřebují ty dospělí jako kotvu, bych řekla, jo, prostě jako děti potřebují být viděny, jo. Klasika, dětské hřiště, dítě něco udělá, co já vím, nějaký na kolotoči nebo co, nebo na houpačce, že jo, jako mami, podívej se, nebo tati, podívej se, jo. A co většinou nastává? No ty jsi šikovnej. Hodnocení. Jo? Hodnocení toho dítěte. Kdežto teda vlastně to dítě jenom opravdu chce být viděno. Nic víc, jo. Stačí, že vidím, nebo eventuálně pozitivní empatická reakce. Jo? Aha, to máš radost, víš, že se ti to povedlo. Jo? Ne, já mám radost z tebe. Ne, ty máš radost z toho, že se ti to povedlo. Jo. Takže ano, děti potřebují dospělí, aby tam prostě ty dospělí byli, aby se ty děti, když mají potřebu se na ně obrátit, aby se měli na koho obrátit, aby ty dospělí tam přicházeli s těmi podněty, jo, ale to je nabídka. Jo. Ale no, teda dneska ve 3 budu povídat, co já vím, o kvantové fyzice. Klidně. Jo. Dneska, co já vím, v 10 budeme vařit. Jo. No. A kdo chce, tak tam přijde. Jo, většinou na první jako oznámení ty děti tam přijdou, že jo, no a pak usoudí, jestli to pro ně je zajímavé nebo ne, a takže potom se stabilizuje třeba nějaká skupinka, kterou to opravdu zajímá, že jo. No a proč tedy jako rodiče, ne, já si chápu, ale mě to připadá úplně přirozený, úplně úžasný. Samozřejmě to by se měl přečíst každý, kdo posílá teda dítě aspoň do té 1. třídy, aby to potom mohl třeba změnit, kdyby se chtěl sobě rozhodnout. Proč teda my dobrovolně, nebo kolik lidí třeba to ví, víte, protože něco je, že spousta lidí neví, a potom je spousta lidí, kteří ví a rozhodnou se, že nic neudělají a vědomě tam to dítě nechají. Jakým způsobem tohleto změnit, aby prostě jsme řekli OK, ale přece nebudeme z dětí dělat roboty? No, ta první knížka vyšla v roce 2005. Jo. Teďko po 15 letech jsme ji předělali, přepracovali, vyšla teda v loni. A to první vydání, toho se prodalo na 100 000. Jo, opravdu jako... To není málo, 100 000? To není málo, jo. A když si vezmete, že dejme tomu opravdu, když si to někdo koupí, tak dejme tomu, jako o tom mluví s dalšími 2, 3 lidmi, že jo, tak možná, co já vím, tak jako 300 000.
těmi kurzy prošlo asi 40 000 lidí. Jo. Takže ono se to šíří. Řekla bych, že dneska jako R+R, jak se často říká, že jo, respektovat a být respektován, že je už docela jako známá značka a že je dost lidí, kteří se tím řídí. A většinou zejména na těch kurzech, které trvají dneska 30 hodin, že jo, prostě není to úplně málo, jo, tak když tak lidi tak tím procházejí, tak nám říkají, že je to sklidnilo, že najednou tomu rozumí, jo, proč se to dítě takhle chová, že ne vždycky se jim jako podaří reagovat respektujícím způsobem, ale když to jako zvořou, tak vědí jako proč, napravit, jo, a jak to napravit, jo, že tomu rozumějí, jo. Takže ano, takže šíří se to pomaleji, než teda by člověk jako chtěl opravdu. No, ale pořád je tady vlastně hlavní masa opravdu těch poslušných, který se neodváží. Já říkám, že vlastně poslušný člověk může prožít docela spokojený život, pokud se nedostane do situace, že nějaká autorita po něm chce něco, co se příčí jako s jeho vlastními hodnotami. Jo? Pak ty lidi kolikrát opravdu nedokáží jako odolat, mají z toho teda jako výčitky svědomí. Jo, a ten tlak okolí ještě, že jo, prostě ty jsi nějaká divná, že jo, prosím tě, jako proč nedáš dítě do normální školy, všichni jsme to přežili, že jo, no tak to dítě přežije taky. My jsme to přežili, tak to musíme, to jsou ty mantry strašně. Já opravdu nevidím jinou cestu, než opravdu osvětu, jo, což si myslím, že třeba i tento náš rozhovor jako může tuhle funkci opravdu plnit, aby si lidi, jako dejme tomu, jako se začali o to zajímat, že tady existují zdroje, kde najdou nějaké odpovědi. V této přepracované knize je úplně nová poslední kapitola, kde už vlastně jako říkám, nebo kde vlastně píšeme o těch dvou paradigmatech nebo modelech, že to vnějšně řízené vzdělávání a to vnitřně řízené vzdělávání a argumenty, proč vlastně jako by to vnitřně řízené vzdělávání mělo dostat prostor, že jo. To je ta 17. kapitola. Tradiční škola versus svobodné vzdělávání. Ano, to je ono. Marie Terezie měla jiné cíle. Jo. To věřím, že měla. No právě, že jo, prostě Marie Terezie potřebovala gramotné, poslušné poddané. Už je to trošku dlouho, no. Jo, no. A vemte si, že prostě tento systém, který byl zaměřen na to a prostě fungoval opravdu, logicky, jo, tak nemůže vychovat jako skutečně svobodného, demokraticky smýšlejícího člověka. To tady je naděje pro udržení demokracie. Ano. Já jsem se chtěl ještě zeptat, když jsem poslouchal taky nějaké vaše přednášky, tak vy jste mluvila o tom námořníkovi Cartierovi. Já ho dokonce zmiňuji v mé knize, tady ten příběh, já mám i v knize od vás, co jsem poslouchal. A on přece tam přijel někam k těm indiánům, ti indiáni mu ukázali, že lze na Kurdě použít nějakou recepturu. On s tím přijel teda potom k lékařské komoře a chápu, že ve středověku, nebo nechápu, ale že oni to nepřijmuli za informaci a ty námořníci dalších 200 let umírali na ty Kurdě. Tam bylo docela jako zajímavé, oni se mu vysmáli, že věří nějakým divochům. Jo. Ono to byl nějaký druh cedru, že jo, který obsahoval vitamin C, že jo, to jehličí nebo co, a opravdu zachránil ty svoje námořníky. Jo. No a ta nějaká lékařská akademie se mu opravdu vysmála, že to je prostě jako naprosto nemyslitelné. A takže opravdu ještě ty námořníci umírali dalších 200 let. Jo. Ale takhle, je to zvláštní, protože ty různé technologie
jak se to dostává do života, ten čas se strašně jako zkracuje. Jo? Jako vemte si, co já vím, jako smartfony, jak je to fofrem zaplavené, že jo, a někde jsem četla prostě, že původně to bylo třeba nějakých 50-30 let, než se opravdu něco dostalo do praxe, že jo, prostě teďko je to poměrně jako rychlá záležitost. Ale to je prostě ta technika, jo, prostě ty vynálezy, ale řekla bych, že v tom společenském ohledu takhle, každá změna v podstatě i ta pozitivní nese sebou určitou úroveň stresu. Jo, jako víceméně v průběhu, v evoluce, co je nové, neznámé, je potenciálně ohrožující. Jo? Já to přičítám tomu, protože někde jsem četla, že my máme vlastně pořád mozek člověka doby kamenné. Jo? Že vlastně ty struktury mozkové se nějak nezměnily. Že kdyby prostě v době kamenné jako byly ty technologie, tak prostě ti lidé se jako naučí už tehdy jako vyšší matematiku a já nevím co všechno a jazyky, že to nebyly takový primitivové, že ten mozek je prakticky totožný jako s mozkem jako dnešních lidí. No a taky jako v té evoluci samozřejmě na prvním místě je jako vyhnout se nebezpečí a přežít. Jo? A jako co je nové, to je potenciálně nebezpečné. Jo? Tak si myslím, že to je tak nějak trochu zakódováno jako v té evoluci. Ano, jako opatrnost vůči těm novotám, že jo, a tak. Takže potom ale smartfony nám nevadí. To jako ne, tam to dáme rychle. Ten online taky dáme rychle. Ale to, co se týká jako společenských změn, že jo, prostě těch sociálních vazeb a tam to prostě nějak potřebujeme jakoby jistotu toho, že to bude prostě pořád dál, jak to tak jako známe, jo. Jako ono nenadarmo si člověk vlastně musí osvojit spoustu dovedností, rituálů, jako, že na ně už vůbec nemyslíte. Jo? Protože kdybychom opravdu měli od rána do večera dělat všechno vědomě, tak nemáme čas. Jo? Jo? Takže samozřejmě to, že je něco zaběhané, nám šetří čas a současně jako přispívá k pocitu bezpečí. Jo? Sice to není nic moc, ale znám to. Smrádek, ale teploučko. No. Takže to zautomatizování, vidíte, to jsem nikdy nad tím takhle nepřemýšlel. Takhle si to nějak teda jako vysvětluju, jak z toho evolučního hlediska. Že takže strach ze změny. Strach ze změny, ano. Jo, protože se vydáváme v šanc, že jo. No. Víte, viděla jsem, nebo setkala jsem se s pár lidmi, kteří opravdu se snaží o to domácí vzdělávání, že jo, a snaží se o to opravdu, jako, co jenom legislativně jde maximálně, aby to nechávali na tom dítěti. Jo. Takže si vzpomínám na jednoho tatínka, který říká, jak to bylo strašně těžké nenutit synka do čtení. Jo? Že ten kluk se opravdu naučil číst až jako ve 3. třídě. Jo? A že to takovým způsobem, že prostě jako oni měli ještě nějak mladší dcerku a každý večer ji četli, že jo? A jednou večer ten kluk prostě přišel, říká, tati, já ji budu číst sám. Jo? Jo, prostě najednou prostě ten kluk uměl číst, aniž by kdokoliv teda s ním to čtení trénoval a tak dále. A byl u toho i ten kluk a ten táta se ho říká, vlastně si mi nikdy neřekl, jak jsi se nějak naučil číst, jo. Ten klučina se tak hluboce zamyslel a říká, já nevím. Jo? No. Jo, ale to je taky těžký, jako když je to domácí vzdělávání versus když je to právě ta skupina, kde se navzájem jako prostě podporujou, že vědí, že je to jako někdo
starší, který může být příkladem tomu mladšímu, ten mladší respektuje tu autoritu přirozenou. No. Víte, úplně nejmocnější učení je učení nápodobou. Jo? A jestli tam opravdu mám starší kamarády, jo, tak od nich opravdu jako odkoukám kde co. Jo? A další věc je vlastně, když něco děláte rád, tak o tom taky rád mluvíte. Že jo? A takhle se ty děti od sebe jako odposlouchají spoustu informací. A se ti to nadšení. A to nadšení současně. Jo. Takže vůbec tam nemusí být jako paní učitelka, pan učitel, který říká a děti a dneska si povíme něco o Jižní Americe. A oni zrovna nechtějí, protože to prostě vůbec s nima nerezonuje nic no tam právě, jo. Ale jestliže, co já vím, někdo říká, ty vole, já jsem dneska četl o Jižní Americe, jo. Super, a to je úplně jiná situace. A tak mě to třeba zaujme, anebo to prostě jenom vezmu na vědomí, že teda jako něco s Jižní Amerikou, jo, a mám tu informaci. Ale minimálně to tam zůstane a třeba se mi to potom zase objeví, hodí, když to potřebuju, že jo. Prostě kdy zarezonuje ještě něco jiného, no tak, no. To je úžasné učení, prostě tímto jsou takové strašně rychlé, opravdu. Jo. Přirozené. Jo. Jo, tak to máme s Davidem. David taky ten rád je kameraman, jo. A jak mu to jde, když o tom mluví s radostí. No, a my asi vyrábíme čokoládu a lidi jsou z toho nadšení, jak o tom povídáme, potom jim něco zůstane. Ještě jsem se chtěl zeptat na závislost, jo. Právě jak jsme se bavili o těch digitálních technologiích. My vlastně jako máme strašlivý strach z toho, že ta změna, a vemte si za jakou rychlou dobu, my jsme změnili úplně teda ty sociální vazby, jenom díky nejmenované společnosti začínající na F. To můžu asi, jsme to mohli klidně říct, ale ta změnila úplně všechno. A teď ten covid, během toho roku, kdy ještě jsme museli přijít na online výuku, my jsme se o tom bavili, já to cítím na té mojí dcerce, které je 8, tak já jí to říkám, že je to závislost, ale přesto ona si nedokáže pomoct a samozřejmě my za to můžeme, protože jsme podnikali, někdy jsme jí ten tablet dávali i vědomě, nebo nevědomě, ale věděli jsme, že jako tím jí vlastně dáme možnost, že budeme mít ten klid a teď vlastně cítíme, jakým způsobem je těžko jí od toho vlastně oddat, možná teda ne oddat, vlastně jak to říct, no aby to nedělala. Takže vím, že když ji vezmu někam do přírody, to funguje, hraje si s jinýma dětma, to funguje, ale pokud jsme v místnosti, v tom komplexu, tak ona tam okamžitě zase začne koukat. Jo. Dobré je, když rodiče mají opravdu povědomost o těch hrách, které ty děti tam na tom tabletu nebo počítači prostě hrají. Jo. Já sama se v tom nevyznám, jo, prostě jsem běžný uživatel PC, jo, a hraju tak akorát pasianc. No tak to je lepší. Ale slyšela jsem o tom, že skutečně řada těch her je skutečně jako rozvíjejících a že je možné opravdu je vlastně hrát jako ve skupinách a tak dále. Jo, tak si myslím, že než něco zakazovat, tak vědět, co zakazuju, jo. Ani teda nezakazovat, to ne, že bych byla za zakazování, jo. Ale vlastně poukázat tomu dítěti opravdu, v čem jsou třeba ta rizika, co je na tom teda dobrého, být jakoby v těch informacích tomu dítěti opravdu jako partnerem, abychom věděli opravdu, čím žije a co mu to dává a tak. Docela dobře o tom mluví a přednáší, myslím, že i píše, Jan Kršňák. Jo, to je opravdu člověk, který se tomu věnuje, taky takový osvícený člověk, tak jako pokud budete hledat ty informace, tak jako opravdu si to najít teda na internetu, eventuálně se s ním spojit, že jo, takže to je opravdu člověk, který to bere takhle i jakoby z toho vývojového hlediska těch dětí, že jo, a jak k tomu přistupovat.
No ale, jak říkáte, jít ven, jo, jít mezi děti, protože skutečně ta komunikace jako face to face je naprosto nezastupitelná, protože to se celkem asi málo ví, ale my reagujeme na sebe i jako chemicky. Jo? Opravdu naprosto podprahové, nevědomé jako vjemy. To nenahradíte na té obrazovce. Ano, jo. Víte, jak se říká, že někdo mi nevoní. To je doslova. Jo, prostě opravdu jako vysíláme pachové jako signály tomu druhému, nedešifrujeme to na vědomé úrovni, ale takhle na sebe působíme. Kromě toho samozřejmě jako ty řeč těla. Jo, nejenom prostě vidět na obrazovce tvář, že jo, ale řešťa, to je nenahraditelné. Jo, prostě tyhle mini klíče, že, mini signály, vlastně, když ty děti se nenaučí odezírat, no tak je to samozřejmě... A to je zase to vnitřní. No, jako ochudí je to prostě vlastně vůbec o šanci rozumět dobře těm druhým, reagovat na jejich potřeby, signalizovat vlastní potřeby, že jo, tak jako v tomhle je opravdu jako to digitální, jako to online ochuzující. Na druhé straně samozřejmě co se online dá, ale prostě nemá to být to hlavní, že jo. No. No není to možné nahradit tím. Je to dobrý doplněk. Ano, přesně a tak. Úplně poslední dotaz. Já když tady mám, už jsem tu měl několik hostů a několik hostů mi řeklo, že pro ně je dopravdy jedna i nejdůležitější vlastnost odvaha. Jak to vnímáte vy? Protože ono těch vlastností je úžasných, je spousta. Jakou vy máte nejdůležitější nebo jako takovou nejhlubší vlastnost, která by pomáhá vám a i třeba pro společnost? Já bych zůstala u toho našeho respektu. Jo, takže to respekt. Respekt, jo. A respekt nejenom k druhým, ale i k sobě. Jo, na to lidi často zapomínají. Jo, je spousta fajn, hodných lidí, kteří úplně teda zazdí vlastní potřeby. Jo. A jak jsem to definovala, že ten respekt to je ohled teda na odlišnosti, potřeby a důstojnost, jo, tak to znamená vlastně ohled i na vlastní potřeby. Jo, jako a toto hodně dělá vlastně ta výchova k poslušnosti, potlačení vlastních potřeb, jo, ale prostě vyhovět těm druhým, těm autoritám zejména, ale ono se to rozšíří potom, jako já nejsem důležitá. Jo, prostě to jsou kolikrát ty maminy, které prostě dělají služky jako celé rodině a jako úplně... Ale pak jdou do role oběti. Ano, pak jsou v roli oběti. No, taky to může být. A když my k tomu respektu, ono je to jako vlastně cizí slovo, že jo? My to bereme jako často, vlastně, ono to je z cizího slova, a vlastně neumíme ho pořádně vlastně definovat a vnímat, že jo? Ano, jo. Říkám často, dokonce někdo pod tím slovem si představí jako i strach, jo? Jako mám z někoho respekt, znamená bojím se ho. Jo? Potom, co já vím, jako má můj respekt, znamená má můj obdiv, moji úctu. Jo? A pak je teda opravdu ten respekt v tom významu, jak to definujeme, teda jako v tom našem konceptu. Jo? A ono to opravdu je z latinského slova respicere, ohlížet se. No, takže jak ta latina je taková, jako že má nejrůznější tvary. Tak je to hodně široký. No, tak jako to, respekto, nebo tak nějak prostě jako, opravdu je to z toho ohlížet se, respicere. No. Takže důležitý respekt ještě. A je to respekt k odlišnosti, potřebám a důstojnosti. Ano. Mých a ostatních. Ano, tak. Takže jak říkal Napoleon Hill, nevím, jestli ten napsal knihu, nevím teď, jak se to jmenovalo ta kniha, a on říkal, můžeme si plnit jakékoliv sny a máme právo na vše,
až do místa, kde začínají sny a práva toho druhého. Ano, samozřejmě. Jinak bychom to opravdu spolu nemohli vydržet. To je jasný. Tak. Paní doktorko, moc děkuju. Bylo to úžasný, moc si toho vážíme. Já děkuju za pozvání. I já ráda mluvím o tom, co mě baví. Je to z toho cítit a opravdu vaše práce je vidět, cítit a není to jenom záslužný, ale je to opravdu viditelný i neviditelný, ale v tom dobrém slova smyslu, že se to dostává všude a díky moc za to, co nám tady dáváte. Díky. A děkuji za příležitost to zase šířit dál. Věřím, že ne naposled. Děkujeme.